Dnes vám ukážu, jak udělat čistou instalaci Windows 11. Takže napište do Google Windows 11 ISO. Tady kliknete na tlačítko stažení systému Windows 11. Pak tady máte tlačítko oddíl vytvoření instalačního média pro Windows 11 a tlačítko stáhnout nyní. Takže na to kliknete, tady se vám stane soubor Media Creation Tool Win 11. Takže ten spustíte. Připraví se instalace. Pak tady musíte přijmout licenční podmínky společnosti Microsoft. Takže klikněte na přijmout. Tady máte jazyk čeština, edice Windows 11, doporučené možnosti, to nechte všechno výchozí, klikněte tady dál další. My budeme instalovat na USB disk, ale jde to i jako soubor ISO, který si stáhnete a pak třeba vypálíte. Takže klikněte na to USBčko, musí být minimálně 8 GB. Tak vyberete flešku, opět kliknu další. Tak zase se připraví tady pár věcí, jo, a pak se to nainstaluje na tu flešku a budete mít spouštěcí disk, který stačí vložit do počítače, nastavit si v BIOSu bootování z USB, někdy stačí po startu počítače stisknout klávesu F11 nebo F12 a tam to stačí vybrat, jo, ani nemusíte do toho BIOSu vstupovat. Tak takhle se vytváří to médium. Jo, za chvilku to máte hotový. Nevím, asi 10 minut mi to zabralo necelých, než se to vytvořilo. Samozřejmě pro video jsem to zkrátil. Tak flešku máme připravenou. A můžeme se pustit do instalace. Tady jsem kouknul na velikost té instalace. V průzkumníku, jo, je to 5 giga. Tak tady je to nastavené bootování z té flešky a instalaci jsem spustil. Jo, takhle je tam vidět instalovaný jazyk čeština, formát času čeština, klávesnice česká. Takže kliknu na další a tady pak stačí stisknout na instalovat a tím spustíte to instalaci Windows 11. Takže proběhne spuštění programu. Tady je potřeba zadat sériové číslo Windowsu, pokud ho nemáte, ale původně na původním počítači už byly Windowsy nainstalované, třeba desítky. Stačí kliknout nemám kód product key a samo se to aktivuje. Já mám Windows 11 Pro, takže tady dám další. Tak nezapomeňte přijmout licenční podmínky. Tak teď tady můžete udělat upgrade nebo udělat vlastní instalaci. My chceme vlastní instalaci úplně čistou, prostě jako třeba na nový počítač. Takže dám jenom nainstalovat Windows. Tak teď tady mám oddíly na disku, protože už jsem tam instaloval jiný operační systémy. Takže kliknu na ten větší oddíl, dám odstranit. Jo, tady dám OK. Tak a pak ještě je potřeba odebrat i ten další oddíl v případě tady toho malého disku, protože potřebuju dost místa. Jo, stejně by mi to nešlo instalovat, protože je potřeba mít v systém souboru GPT. Jo, takže kliknu tady, dám odstranit ten oddíl. Tak a píše mi to, že disk by měl být minimálně 52 GB velikost, ale já mám jenom 32, tak zkusíme, co to udělá. Jo? Takže kliknu další. A jak vidíte, není problém. Soubory už se kopírují. Jo, nakopírují se. Připraví se soubory pro instalaci, pak se nainstalují funkce, nainstalují se aktualizace znova, nějaký další a instalace se dokončí. Opět jsem to
urychlil. Jinak to trvalo asi 20 minut celkem. Asi 23 minut celkově, až to najelo do Windowsu, jo, od začátku té instalace. Tak teď proběhne restart. Tak po restartu se spustí služby. Teď on to tady bude psát, co všechno tam děje s počítačem. Tak a teď ho musíme nastavit, ty Windowsy. Takže zkontrolujte, jestli máte správnou zemi nebo oblast. U nás samozřejmě Česká republika. Je to předvyplněný, takže stačí pak kliknout na ano. Tak rozložení klávesnice. Mám české, takže dám ano. A druhé rozložení klávesnice, to nepotřebuju. Takže dám přeskočit. Tak, to tam máme dál. Teď si můžete pojmenovat váš počítač, ale není to nutný. Jo, může být až 15 znaků. Já samozřejmě dávám čisté PC. Pak se vám to tam i hezky zobrazuje, když máte třeba víc počítačů v síti. Takže my si nastavíme počítač jenom pro osobní použití, ale lze to nastavit i pro práci nebo pro školu. Takže tady kliknu, dám další. Tak. Tak teď je potřeba se přihlásit pomocí účtu Microsoft. Bohužel dřív šlo se přihlásit i jenom podle přes lokální účet, přes jméno a heslo. Dneska je už potřeba tady u té instalace poslední buď si účet vytvořit, nebo pokud ho máte, tak se přihlásíte tamhle nahoře v té volbě e-mail. Jo. Můžete se přihlásit i pro pomocí klíče zabezpečení. Jo, to je, kdybyste měli nějaké šifrování třeba na flešce, tak přesto. Takže tady zadám e-mail. Zadám heslo. Chvilku trvá, než se ten účet přidá. On si zkontroluje, jestli na nějakém jiném počítači tam nejsou uložený nastavení. Já už to mám na počítači svým, takže se mi to obnoví ze zálohy a vlastně všechny nastavení, co mám na ploše, programy se mi přetáhnou tady do toho nového počítače po kliknutí na to obnovit z tohoto počítače. Super volba. Stejně jako třeba, když si koupíte nový mobil, tak se vám to taky přenastaví, pokud máte zálohu nastavenou prostě v cloudu, na Google disku většinou, když máte Androida, takže se vám to překlopí zpátky. Jo, tak teď si tady vytvoříme PIN kód. Nemusíte zadávat po každý heslo, když se přihlašujete Microsoft účtem, ale stačí třeba minimálně 4-místný kód. Využívám to, určitě je to lepší, než po každý zadávat to heslo. Dáte 4 čísla a přihlásíte se. Tak. PIN se nám vytvořil. Tak a teď tady ty volby, ty všechny vždycky jako vypínám nebo dávám ne, protože myslím, že toho Microsoft sleduje dost i bez vás, tak proč jim to jako usnadnit, no, těžko říct. Takže dám všude ne. Taky ne. Reklamní ID. Taky ne. Tak tady ty volby jsem všechny vyhodil. Jde to potom nastavit ve Windowsech samostatně. Takže dám tady přeskočit. Tak můžete si počítač propojit s telefonem pomocí tady toho QR kódu, který funguje jenom 10 minut, jo. Takže tady ten, kdybyste chtěli použít, tak nebude fungovat. Teď to nevyužiju, dám přeskočit. Zálohu OneDrive nevyužívám, takže Edge prohlížeč taky nepotřebuji importovat, takže dám tady teď ne.
Tak Microsoft Win 365 zatím nevyužívám. Tady si ho můžete koupit za 2699 korun. Já teda dávám odmítnout. Pak to lze taky dodatečně. Tady to cloudové úložiště taky dám odmítnout. Tak předplatné Game Pass asi taky nepotřebujete. Teď momentálně, když děláte instalaci, pak to samozřejmě lze dokoupit. Tak vyhledají se aktualizace. A už pomalu bude najíždět operační systém. Jo, tady to jsou takové informační hlášky, že už se blíží finále. Jo, jak vidíte, čekají na vás vylepšení. Už to skoro bude. 3, 2, 1 a jsme tam. Jo, a takhle vypadá čistý operační systém, pokud už jste měli ten Microsoft účet na jiném počítači, celý se vám to přetáhne takhle na ten nový komp, aniž byste tam cokoliv doinstalovávali. Jo, všechno to udělá tady Windows za vás. Tak já si ještě tady kliknu na start, nastavení, udělám kontrolu, jaká verze se mi nainstalovala. Kde to mám tu volbu? Je to ve volbě systém a potom o systému. Jo, a teď vidím, že mám verzi 23H2 Windows 11 Pro. Takže ještě se podívám, kolik mi to zabralo na tom disku. Na disku mi zbylo necelý 3,5 GB místa. Takže to byl návod, jak nainstalovat Windows 11. Děkuju za odběr a u dalšího videa ahoj.